prosinci roku 1875 dobýval zemi Mašupulum. Tak já vám přečtu kousíček. Hrůzou si připomínám nejnešťastnější den své výpravy. S každým bych se znepřátelil, kdo by mě byl ještě to ráno upozornil na nedostatečnost a chatrnost mých člunů. Veškeré moje naděje spočívaly v loďkách, s nimiž jsem se pustil po dosud neprozkoumaném veletoku. Avšak neštěstí kvapí rychle. Jako obraz rozvíjí se mi v mysli onen neblahý výjev. V těsném říčním rameni uprostřed pěnivé peřeje pokouší se člun proniknout před svalnaté postavy veslují nebezpečné místo. Je sice krátké, člun malý, a přece je zapotřebí obrovské síly, aby postoupil kupřed. Tmavé postavy veslařů, spocené a stěžka oddychující, se snaží překonat vzdorný živel. Marně, co značí tyto nepravidelné údery vesel? Že mužstvo již nevládne čůnek. Proudem uchvácena staví se loďka znenáhla napříč proudu. Vesla jako slabé hůlky nezmohou nic. Člun se obrací napříč. Ještě poslední pokus. Opět mě udeří vesla, stejně s nadlidskou silou v kypící proud. Poslední pokus, aby náhle hrozivé nebezpečenství bylo odvráceno, ale vše nadarmo. Malomocně se smekne veslo po skalnaté půdě. Nejbližší vlna narazí na bok loďky a pochovává mužstvo i nenahraditelné věci. Bezmocně jsem vše pozoroval, neboť jsem bez vlády, co jako já, spočíval ve druhém člunu svácen zimnici. Když jsem se pak schopil a chtěl se pokusit aspoň něco zachránit, tu mě zadrželi moji lidé na člunu násilím. Šílený skok do vln bych dozajista zaplatil životem. Člun, ve kterém jsem byl, překonal šťastně divoké peřeje a záhy mě moji druhové vysadili na pevninu. Když jsem se zpamatoval závodná, poznal jsem, že nelze pomýšlet na další cestu, avšak v témže okamžiku jsem pojal nezvratný úmysl. Navrátím se sem. Vábí mě, se rozhledněte, co nás vládne. Nadmíru bohatá zvířena, květena oplývající hojnosti neznámých bylin, země proslulá horopisnými poměry. Nejvíce ze všeho však láká ono tajuplné kouzlo, které neodolatelně působí na každého cestovatele. Kouzlo vydat se na území, kam dosud nevkročil. A my půjdeme na řeku, kde jsme dosud nepůjde. Končím hanáckým podrážem. My jsme na Hané, v neznámém promo. Mnohé je to neznámé území Hana. A když se někdo na Hané vydává na řeku, tak je pozdrav, ať vám z toho plotí není na bloti. Tak, pár loci postavíme před sebe,
jenom jednoduše, takhle se s ohnem, trošku protahujeme ramena, protahujeme záda. Chvilinku vydržíme, vrátíme se zpátky. Vezmeme si pádlo do ruky, jako kdybychom s tím chtěli pádlovat. Dáme ho nad hlavu, půjdeme na jednu stranu a na druhou stranu. To samé uděláme vepředu, takovýmto způsobem. Teď protahujeme tady tento sval. To samé na druhou stranu. Velmi krátká spartakiáda. Drama. Druhý záběr, který budete potřebovat, je záběr zpětný. Když nám bude někdo z hledáků říkat, co ztráte, zpětný záběr, a to je vlastně úplný opak. Takhle a dopředu. Jež Hanes, Sema, Ondra, Ráko. Maki. Ano, děkuji. Takže vodáci, ahoj. Ahoj. Děti. Turisti jsou neposledné děti. Děti krát se dají na rohlíky, jako šitka letí, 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 letí. Krát se dají na rohlíky, jako šitka letí. Neměla by tahle plavba vůbec žádnou
Modlete se, ať nás chrání v nebi všichni svatí, svatí. Modlete se, ať nás chrání v nebi všichni svatí, svatí. Ať se naše zpěla parta celá domů vrátí, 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 vrátí. Ať se naše zpěla parta celá domů vrátí. Ještě jedna sluka. Kdo přežije, ten dostane hrdý titul Hydra. Kdo přežije, ten dostane hrdý titul Hydra. Hydra. Kdo přežije, ten dostane hrdý titul Hydra. A bude moct poděkovat skvělé firmě Tydra. A bude moct poděkovat skvělé firmě Tydra, Tydra. Moravský hydroborec, jo? Celá hravě po Moravě, po Střelmova až do kempu Tydry provezl a svoje hydry Moravský hydroborec 20. května před. Rům to jistí, blahopřeji turistům. Který hydroborec ještě nedostal? Ten. A teďka naši... Ano, propisku já někde mám na to. A naši zbytek dostávají vyřazovací tituly. Vozničková. Světliková. Světliková už není. Turisti jsou málo, ale děti, děti. Nám se dají na rastíky jako šipka. Dostaneme mestu zvádlo, dostaneme.